této krabičce je přívěsek a svitek, který můžeš použít jen ty jako nositel královské krve. Je to pouze jeden krok z mnoha na tvé cestě za záchranou matky, otce i celého království. Přála bych si jít s tebou, má drahá, ale obávám se, že tuhle cestu musíš zvládnout sama. Hodně štěstí. Naše království závisí na tobě.